Dnes jsem pro vás vybrala dotaz naší poradny a píše mi Katka. S přítelem jsme spolu rok a on se už půl roku vyhýbá sexu se mnou. Mně je 23, jemu 31 let. Důvodem může být jeho věk, spekuluje Katka. Sám se zmínil o tom, že už má svoje odděláno a víc to nepotřebuje. No, že by měl Katko někdo odděláno v 31, to se mi fakt nezdá, tak se na to společně mrknem. Katka ve svém dopisu dál píše: osobně si myslím, že u něj hraje velkou roli lenost a pohodlí udělat si to sám při sledování porna. Což na jednu stranu chápu, ale sex se mnou už zcela odmítá. No Katko, já moc nechápu, co chápete na lenosti svého partnera. Přitom nejenom mě, ale i svým přátelům říká, píše Katka, že když se spolu milujeme, je to vždy super. Moje potřeby jsou tedy dost rozdílné. Sex s ním si užívám zatím nejvíc ve svém životě, takže je to váš nejlepší partner doteď, jestli tomu dobře rozumím. Na druhou stranu, on se sexu vyhýbá, jak jenom může, kdykoliv na mě vidí, že mám na to chuť. Spíme spolu zhruba jeden až dvakrát do měsíce, vždy to iniciuji já, píše Katka. Orálního sexu se mi od něj dostalo naposledy snad více než před půl rokem. Poslední dobou dokonce vždy, když odejdu z domu, byť jenom na hodinu, hned zapíná porno. No, mě by zajímalo, Katko, jak jste na to přišla? Jestli jste ho už tedy špehovala, nebo jste náhodou jednou přišla domů, nebo jestli se to víckrát opakovalo? To teďka bohužel nemám šanci zjistit. Dopis dál pokračuje. Mluvila jsem s ním o tom, ale nic se nezměnilo. U mě už to začíná velmi sahat do mého sebevědomí a celkově jsem nešťastná. Už ani nevím, jak mám se sexem začínat a mám strach, že budu zase odmítnutá. Ve vztahu nám to jinak klape a výborně si rozumíme. Pro mě to zatím není důvod k rozchodu, ale nevím, jak se s tím mám vypořádat. Tak jestli má cenu se nějak jako snažit. Vlastně nechci, aby to bral, jako že ho do toho tlačím. Tolik dopis Katky, já myslím, že je to veliké téma, že možná bude užitečné se na ní podívat pro spoustu z vás, milé ženy, které nás sledujete, možná i milí muži, kteří máte partnera, který i chvíli potom, co odejdete z domu, začne zapínat porno a začne dělat věci, které vám možná přijdou tak trošku jako nevěra s elektronikou. Takže co s tím? Já vám teď, Katko, řeknu něco k tomu, co mě ve vašem dopise zaujalo a proč si myslím, že má váš partner úplně jiné preference. Za prvé, v 31 ještě řada mužů nemá odděláno, jak píšete. Já vůbec nevím, jak jste na to společně přišli, jak na to přišel váš partner a co vás, Katko, vede k tomu, že takovéhle blbosti věříte. Já osobně myslím, že pokud by váš partner případně měl nižší hladinu hormonů, testosteronu, i na to existují testy, samozřejmě, že se to dá změřit, tak by potom ale měl celkovou chuť na sex výrazně menší a zřejmě by měl i problémy s erekcí, což v tomto případě, jak se zdá, nemá, protože je neustále nalepený na to porno. Takže tady trošku něco nehraje. Spíš si myslím, že ho sex s vámi opravdu nebaví. Víte co, možná, že je docela dobré si říct, že váš partner možná netuší, že byste kvůli sexu mohla ze vztahu odejít. Ono je docela fajn mu to, nejenom mu to naznačit, my ženy pořád naznačujeme, ale prostě mu to říct možná na férovku, někde možná po dvojce vína, společně, pokud si tak dobře rozumíte, na společné večeři říct, hele, sex je pro mě důležitý. Myslím si, že by to mohl být klidně i důvod k rozchodu. Až tam se váš partner může jako zamyslet a říct si dobře, jak je možná potřeba to řešit. Druhá věc, která mě na tom vašem dopise zaujala, je, že je pro něj možná porno opravdu zdrojem podnětu, které s vámi nemá šanci zažít. Možná, že je prostě vysazený na nějaký druh fetiše, na latex nebo na jiné hračky.
Možná, že má rád sadomaso, možná, že se vyžívá v erotice s vícero lidmi a určitě je pro něj mnohem snadnější, já to vám garantuju, si tyhle podněty obstarat z pornografie, než aby pracně se s vámi dohadoval, že po něčem takovém touží, že to chce realizovat ve vašem sexuálním životě, že by to rád zažíval v erotice, to si radši sedne v pornu a zažije si to tam. To mi můžete věřit. Otázka je, zdali tedy vůbec váš společný vztah, myslím sexuálně, má smysl a zdali někdy bude v budoucnu fungovat, pakliže váš partner v případě, že má jiné preference, je před vámi ukrývá. Co mě k téhle úvaze vede také, je fakt, že před ostatními kamarády, jak zmiňujete Katko, říká, že je vlastně sex s vámi perfektní, zatajuje, lže, že s vámi nějaký sex vůbec má, nebo možná, když se o tom potom budete bavit, konfrontovat ty skutečnosti, tak jak si řekneme v následující části tohoto videa, co s tím můžete dělat, tak možná, když se o tom společně budete bavit, tak zjistíte, že on se na to dívá jinak. Má třeba pocit, že říká pravdu a že ty věci třeba nejsou tak, jak vy je vnímáte, protože emočně pro vás ta situace je úplně jiná než pro něj. Možná právě to, že před svými kamarády říká, že sex s vámi je báječný a tak nějak vlastně jako předstírá, že ho máte pravidelně, je ukazatelem jedné klíčové věci, a to toho, že za to, jak je to doopravdy, se skutečně hodně stydí. Možná se opravdu stydí za to, že mezi jeho preference patří nějaké úchylačinky a raději před ostatními předstírá, že váš sexuální život je takzvaně normální, aby neměl problémy. I to může být jeden z ukazatelů, soudě dle vašeho e-mailu, že mezi vámi v té erotice nepanuje úplný soulad a rozhodně stojí za to si o tom popovídat. Každopádně, pokud budete chtít v takovémhle vztahu zůstávat, bude to časem víc a víc působit na vaše sebevědomí a to mi můžete věřit nejenom z mé vlastní zkušenosti, ale i ze zkušenosti s mými klientkami, že ve vztahu, kde nejste eroticky akceptovaná a nedostáváte to, co opravdu potřebujete od svého partnera, alespoň čas od času, tak to vaše sebevědomí bude výrazně klesat dolů a nakonec vás to stejně k tomu rozchodu donutí. Čili jaké máte možnosti řešení? Na to se podíváme hnedka v plné verzi našeho Sexcafé. Tu najdete na www.sex-cafe.cz. Po registraci můžete sledovat celý tento díl zadarmo a můžete celý týden brouzdat v našem archivu, kde je desítky hodin různých těchto videí s různými tipy pro vaši lepší erotiku a sexuální život, ať už jste sami nebo s partnery. Co je důležité, je, že nás samozřejmě můžete i podpořit, a to za celý 99 korun, no neberte to, na 2 měsíce a zjistit, jakým způsobem pracujeme. Každý týden, většinou ve čtvrtek, od nás dostanete nové video, dostanete od nás e-mail s tím, že máte většinou v tom e-mailu i nějaké další bonusy pro členy našeho Sexcafé. Takže my se teď pustíme do plné verze a pokud se nechcete dívat, tak se s vámi příští čtvrtek budu těšit zase na viděnou.